Dobrý den, pánové, já sháním pana Bohnila z Tejskala. Jestli bychom mohli pomoci. Bohušu. To jste vy, pan Bohnil z Tejskal? No jo, to jsem já. Tak to mě teda těší a já mám pro vás dobrou zprávu. Pojďme ven. Pane doktore, a můžete mi říct, kolik jsem zdědil? No to víte, hodnota třídní knihy je více než 6místná. 6místná. Já jsem milionář! Pane doktore, já jsem milionář! Já jsem milionář! Ano. Já jsem milionář! To tedy ano. No. Počkej, zastav to je Kája! To je Kája! Tak která chce podpis? Toto děvče, co to? Ještě. Ještě. Děkuji holky, já si to opravdu nezasloužím. Nazdar, Kájo, já tě znám, ty mě neznáš. Já vás opravdu neznám, nezlobte se. Neblbni, pojď se ožrát, Nemůžu, já tady mám dneska koncert. Neblbni, tohle všecko je moje, já podívej. nemůžu. Já si tě nandu. No, pojďme, spěcháme, pane Tejskal. No není to blb ten Kája. No, pojďme, vážně, nemáme čas. A potom dojde. Vždyť to byl Kája. Děvčata. Díky. Dobrý den. Přišli jsme si po třídní knihu, která je odteď oficiálním majetkem pana Stejskala. No ale já vám nemůžem dát triednu knihu, to je majetek školy. No, tady to je černé na bílým. No prosím. No, tady je to napsané. Budeme Stejskala, ne? Tak dobre. Keď je to tak sa páči. Chlapi, podívejte se, oženil jsem se s Irenkou. Zaplatím. Neplať to! Já platím. Tady máš. Všecky vás zvu, podívejte se s Irenkou. Nepij ty batoky, prosím tě. Chlapi, tak jdem domů.
Pane Bože, proč mě tak trestáš? Ja ti nevím, nejak mne už sereš. Fekete, už ma serieš. Dobrý deň. Je tu Bohumil Fekete? To som ja. Váš otec z Argentíny vám zanechal veľké bohatstvo. Niečo vo výške 20 miliónov dolárov. A teraz si vás kúpim. Všetkých.